naše základní umělecká škola v Kyjově po roku 2000 navýšila počet žáků a tím pádem máme také po detašované pracoviště v Ježově, v Dambořicích, v Šardicích. V Šardicích je známá dechová hudba mládežnická, mladá muzika. A tím pádem vlastně se navýšil počet učitelů taky na číslo 30. Dobrý den, tak jaký máte názor na školu v Kyjově? Tak velice si vážím práci Petra Petru, protože on se velice věnuje tady těm mladým, hlavně té cymbalové muzice dětské. A já na ně mám dobrou vzpomínku, protože když jsem měl vernisáž svojí knížky, tak mě tam hráli. A opravdu značením hrají ty děcka. Oni si mě pamatují, protože já jsem jim nosíval za to hraní koláče. A už nespomínají, jestli kdy zas dojedu. Tak, děkuju. Základní umělecká škola v těchto dnech slaví své 60. narozeniny a já slavím s ní, a to dvojnásobně. V prvé řadě jako její absolvent. 8 let jsem navštěvoval tehdy ještě Lidušku, nejprve ve hře na housle pod vedením stávajícího ředitele Petra Petru, který byl nejenom mým učitelem hudby, objevoval lásku k tomuto nádhernému umění, ale také učitelem života a z jeho zkušeností mohu říct, že čerpám dodnes. Pak jsem přišel na hru na violu pod vedením pana učitele Trňáčka a celých těch 8 let se táhla jako červená nit mé působení v cymbalové muzice základní umělecké školy. Byly to nádherné roky, plné krásy, úsměvů. Byla to pro mě studnice vědomostí a dovedností, ze které opravdu dodnes jsem okouzlen. A slavím také jako starosta města, neboť základní umělecká škola jako vzdělávací centrum patří naprosto ke špičkám nejenom v rámci Kyjova, našeho královského města, Jihomoravského kraje, ale celé České republiky. A dokladují to diplomy, které je možné v základní umělecké škole vidět, ale především ty děti, kteří když vyjdou ze základní umělecké školy, tak pokračují na konzervatoři, na akademii a my je potom můžeme vidět ve Vídni, v Paříži nebo třeba v Tokiu. Já bych moc přál základní umělecké škole všem jejím pedagogům hodně energie, ať vzdělávají a vychovávají i nadále děti k tomuto nádhernému umění, ať se můžeme radovat z plodu jejich práce, které dnes a denně můžeme vidět nejenom v Kyjově, ale v celém světě. Součástí hudebního oboru je také výuka hry na varhany, která probíhá od roku 1997, ale v mé přítomnosti od roku 2003. Základní umělecké škole v Kyjově máme v klavírním oddělení asi 10 učitelů. Jezdíme na klavírní soutěže vlastně co 3 roky. Také korepetujeme na ostatních soutěžích třeba dechového oddělení. Myslím, že se nám zatím daří vybírat třeba i od těch nejmenších žáčků, od těch předškoláků. Zrovna teďka byl třeba večírek, kteří vlastně si zvykají vystupovat před obecenstvem. A klavír jako takový se účastní různých koncertů školy, večírků a okresních krajských
kol soutěží. Začala jsem v první třídě a tento rok budu mít absolventský koncert. Baví mě hrát na klavír, vždycky mě bavilo hrát na klavír, mám to ráda. A toto je jediný hudební nástroj, na který se učím hrát. S paní učitelkou někdy jezdíváme na koncerty, na jamu a tak posloucháme. Obě dvě máme rádi klasicismus. No, v nejlepších barvách, protože myslím si, že za těch 60 let nebo vůbec za tu dobu, co existuje, tak vychovala opravdu velké množství žáčků a všech oborů. Já to vidím podle sebe i podle svých dětí, toto už je vlastně v našem rodě třetí generace, co tady chodí vnuk a nemám prostě nejmenší na to negativní názor, prostě nedám, asi tak to nedám na Kyjovsku Zušku dopustit. O to, aby jsme nějakým způsobem uvedli děti, co bude potřeba, aby jsme řekli, co tam třeba budete vystupovat. Ano, tam budou malinké děti, od malinkých po tyhle cty, když tyhle nevím, jak dopadnou, protože jich strašná spousta chybí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, záda, 5, 6, 7, 8, nahoru běží a dál, 3, 4, 5, 6, 7. Tak teď se půjdeme podívat na naši chlupu, naší školy. Prosím. Dynamiku, jo? A gesta. Raz, dva, tři, čtyř. Thank you.
Tak Natálko, zkusíme si ještě jednou tady tu 50 koníčku. Mm-hmm. Tak raz, dva. Takže jak dlouho tady působíte, pane učiteli? Takže já už tady působím neuvěřitelných 30 let a za tu dobu jsem už vychoval spoustu muzikantů, kteří vlastně se tomu věnují jak profesionálně, tak i hrávají normálně po dechovkách a myslím si, že to je vlastně to hlavní takové potěšení, když někde přijdu a teď slyším, pane učiteli, já se otočím a už vlastně toho chochání nepoznávám, jo, že prostě chodil třeba před 20 lety, jo, což je vlastně jako už docela dlouhá doba. Takže za tu dobu, co učím, tak vychovávám děti, hodně muzikantů, velice známých a věhlasných, jo, i nemuzikantů. A jeden takový vzácný případ je tady Krištofek Neduchal, jeho děda Tonda Pavluš, kapelník Mistřiňanky, že jeho brácha Krištof, který teď je na konzervatoři v Praze, a teď Prokopek, který přes housličky se dostal až na Bastřidlovku a je výborný žák. No a Prokopku, jak je to pan učitel? Skvělý. Je skvělý? Díky, děkuju. Zveliká to 200 kata, jo? A jemně. Tára, tata, tára, tata. Ano. Tára, tata. Tady v Kyjově na škole já, a to asi před 15 lety, hrubým odhadem, a byl jsem zprvu sám, učil jsem tady 24 žáků ze zpěvu, potom později přistoupila pro velký zájem kolegyně, která je momentálně na mateřské, tak máme druhou paní učitelku a máme tady už vlastně v solovém a komorním zpěvu přes 70 dětí dneska. Každý jednou velkou lásku potká, kdy a kdy to nikdo neví z nás. Srdce najednou však cítí, už přišel můj čas. Na každého někde někdo čeká,
sníme o tom, kdo to může být. Do dne, kdy je nohle jasné, jen s tebou chci být. Jo, děcka, dávejte pozor, hrajeme stakáta. To znamená, že po úhozu se vrátíš co nejrychleji na přípravu. I tím ukazováčkem, jo? Jo, udáš. Tut a hned jdeš zpátky. Tut, tut, tut. Jo, zkusí to. Do dlaně, dovnitř, jo?